Čau. Ahoj. Tak jsme u Tety na vyhlídce směrem k Moravský Třeboví a za chvíli se dozvíte proč. A ten důvod máte tady. Ne, tady, tak, tady. Byli jsme si vyzvednout flašku, která je výhrou pro jednoho z vás. Vymysleli jsme takovou jednoduchou soutěž. No a vlastně pojďte se podívat, v čem to spočívá. Tak, teď se pojďte podívat na první rozbalení vaší případné výhry. Dorazilo nám to z Německa se shopu. A jedná se o lahev, bidon, flašku, jak chcete, značky Fidlock. Jde o jejich patentovaný mechanicko-magnetický uzávěr nebo držení lahve. Prostě nemáte košík. Vidíte to tady, jak to potom vypadá. Tady máte ten kus, který šrubujete na rám. Tady je lahev. Ten mechanismus je odnímatelný, takže se dá ve finále koupit nakonec samotná lahev. My je máme taky, samozřejmě, takže nenabízíme žádného zajocha v pytli. Vidíte, je to úplně nový. Oli to teďka rozbalila, takže dáme to zpátky do pytle. Zabalíme to opět. No a podíváme se na nějaký pravidla soutěže, o čem to bude. Jo? Takže tady tato lahev může být vaše, pokud se účastníte naší soutěže. Takže tuto láhev, kterou jste právě viděli, vyhraje jeden z vylosovaných, který se zaregistruje pod video. Je to omezené s tým odběratelem a všichni ti, co se do té doby přihlásí, budou zařazeni do slosování. Losovat se bude elektronickým způsobem, který jsme si našli na internetu a bude pro vás dokumentováno pro další video. Budete tam, vlastně se losovat bude první písmenko, bude to první písmenko vašeho křestního jména, které poznáme z té poznámky pod videem. A když by náhodou se tam objevil Petr i Pavel a bude to P, tak bude oceněn ten, který bude jako první zaregistrován. Přesně. To jsou ty hlavní takový jakoby pravidla. Přesně tak, jo. Takže vlastně naprosto jednoduchý. Neváhejte, pište tady pod to video. Tohle video bude soutěžní a bude vlastně k dispozici po celou dobu. A ve chvíli, kdy to zavřeme, někoho vylosujeme, ve stylu, kdo dřív přijde, ten dřív mele, naprosto jednoduchý. Skontaktujeme se s ním právě přes ten odkaz pod videem, domluvíme si nějakou logistiku, třeba přes zásilkovnu, to je naše nejoblíbenější záležitost, posílací, přijímací, no a můžeme jít dál v našich videích. Přesně tak. Ještě si přečtete na konci videa ty pravidla v písemné podobě, bude to tam chvilku stát, tak abyste to lépe pochopili. A budeme se těšit na vaše příspěvky a registrace. Jo, takže vás to vlastně nic nestojí, jenom se zaregistrovat. I ta zásilka, tou zásilkovnou, to jde za námi jako na naše náklady. Takže půjde to na naše náklady do té zásilkovny, i ta lahev jde z našich zdrojů finančních, nemáme žádný kontrakt s žádnou firmou, kterou bychom propagovali. Přesně tak. Takže jestli o to máte u tuhle lahev zájem, chcete nám přispět? Přihlaste se, my budeme čekat na 100 odběratelů, záleží to na vás, jak rychle to bude, jestli to bude za měsíc, jestli to bude za rok. Těšíme se, že to bude co možná nejdřív, jo? Jako je fakt, že kdyby to asi trvalo rok, tak asi ten kanál uzavřeme, to, že by to pak asi nemělo cenu. Takže se registrujte, bajku zdar. Nezapomeňte, že nikdy není pozdě začít jezdit. A těšíme se na vás. A zase někdy čau.